Rádio Impuls. Kauza dne. Příjemný podvečer. Je návrh na legalizaci zbraní tak, jak to navrhuje ministr vnitra Chovanec, nutnost anebo předvolební lákadlo pro voliče? Budeme se ptát majitelky obchodu se zbraněmi Šárky Opltové. Příjemný podvečer. Dobrý večer. Paní Opltová, vlastníte zbraň? Ano, několik. Jo, už jste ji někdy na svou vlastní obranu použila? Ne, a mrzí mě to do dneška. Chtěla byste zasáhnout, ale jde to. To nebyla nutnost a neudělala jsem to, proto mě to mrzí. Aha. Zvyšuje se zájem lidí o koupy zbraní? Neřekla bych, že o koupy. Zvyšuje se zájem o zbrojní průkazy, o koupy mírně. A jaké typy zbraní lze vlastnit i bez zbrojního průkazu? Náš zákon říká, že zbraně vyrobené do roku 1890, to znamená historické zbraně, pak perkusní a křesadlové zbraně do 2 rán a různý plynový zbraně, vzduchový zbraně do 7,5 džaulu. To je asi tak všeobecně řečeno. Lze si koupit třeba i paralyzer? Ano, můžete si koupit paralyzer. Je opravdu ten paralyzer tak nebezpečný, že může usmrtit? Když se bavíme o českým paralyzéru, to znamená ne těch amerických paralyzérech, ale česk, nebo oni nejsou vyrobené v Čechách, ale jako ty, co se tady prodávají, tak můžou vás zabít jenom v tom případě, pokud budete mít třeba skrytou vadu srdce, nebo takto ano, anebo ten útočník, který ho na vás použije a bude to do vás jaksi šinou třeba 10 vteřin, což záruční list nebo návod říká, že maximálně 2-3 vteřiny by to na vás měl použít. Kdyby takže ano, to, je to možné. Ano. A je to pak trestné? Nebo jak já si to, myslím, že v tom případě že, už ano, že by mělo být. Je nebezpečné mít jakoukoliv zbraň bez výcviku? I takovou tu třeba bez toho zbrojního průkazu? Otázka, co je výcvik. My pokaždý, když si u nás někdo kupuje i obyčejnou plynovou pistoli, tak mu ukazujeme rozborku, zborku, jak to použít všechno. A i to obyčejnému člověku na obranu stačí. Takže pokud tohle to lze k tomu přidat jako výcvik, tak ano, stačí to. A o co je největší teda zájem u vás teď momentálně? My jsme trošku jiného zaměření než ostatní prodejny, takže u nás asi o všechno pořád stejně. Vy kontrolujete, jestli zájemce třeba o zbraně má právo vlastnit zbraně? Samozřejmě. U nás existuje centrální registr zbraní, na kterého my se připojíme, když si kupující k nám přijde koupit zbraň. A my si tím vlastně ověříme, že má veškeré práva. Nejenom, že přijde se zbrojním průkazem a s občankou, ale že to je stále platné, že mu to neukradli, že to nescizil a podobně. A vy pak tu prodanou zbraň třeba evidujete a někam hlásíte? My i hned vlastně při koupi, kdyby vy byste si k nám přišla koupit zbraň s zbrojním průkazem, tak my se napojíme na ten centrální registr, i hned ji na vás odepíšeme, to znamená, že policisté, kdyby chtěli, tak v tu chvíli už ví, že jste si ji koupila a vy musíte do 10 pracovních dnů zase za nima přijít na policii v místě bydliště a přijít ji zaregistrovat. To znamená, je to velice těžký, jako to nějak, jako že by to šlo obelstít, nebo je to, dá se říct, nemožný. Mm-hmm. Ministr vnitra Chovanec vyrukoval před volbami s návrhem zákona na právo vlastnit zbraň. Jste ve střetu zájmu, protože asi jako obchodnice by to bylo pro vás zajímavé, a co jako člověk? Byla byste pro zákon, že může každý jako v Americe třeba vlastnit zbraň? Já tohle přirovnání nemám ráda, jako v Americe. V Americe to není všude stejné, to víte moc dobře, že každý stát má trošku jiné zákon. Mně se líbí třeba zákon v Texasu, kdy když můžete držet zbraň, tak ji musí být viditelná. Což kdyby bylo u nás, bylo by to fantastické. Zaprvé polovina lidí by už ji o sobě neměla, nedržela by ji, protože by nebyla ochotná, aby ta zbraň u nich byla vidět, že jo. Tím by pádem by odpadli takový ty lidi, kteří se jenom kasají tím, že tu zbraň u sebe mají. A hlavně ta obrana, nebo respektive spíš ty útočníci takový, který by vás chtěli okrást, nebo to, ty by odpadli strašně.
Takže si myslím, že třeba takový vzor Texas by byl u nás určitě úžasný. Tak, že by se to nosilo třeba za opaskem, ano, tak jak to nosili ty kolty třeba ve filmech a podobně. Proto vidíte, když jdete třeba po ulici v Texasu, tak sice oni mají texaský klobouky, že my se tomu můžeme smát, ale taky nějakých 10% lidí, co u nich má povolení tu zbraň nosit, tak mají, aby byli vidět, že prostě se můžou bránit. Proto je u nich vlastně trestný, nebo respektive není trestný činnost skoro žádná. Lze podle vás uhlídat, aby zbraň vlastnili jen neagresivní a duševně zcela způsobilí občané? Samozřejmě, že nelze. Vy teď půjdete a lékař vás prohlásí, že jste způsobilá všechno. Můžete projít různýma testama, zkouškama všechno a druhý den vám v uvozovkách přeskočí. To tomu nezaručí asi nikdo. Lze si u nás nelegálně koupit zbraň? Asi ano. Nevím. Asi ano, nezajímáte se o černý samozřejmě obchod? Samozřejmě, že ne, naprosto ne. Nepokoušeli se váš obchod třeba vyloupit? Protože tady je teda velký arzenál. Tento ne, druhý, který jsme měli v Mostě, tak tam se to právě podařilo. Ano, tam se to podařilo, proto jsem říkala na začátku, že mě velmi mrzelo, že jsem tu zbraň nepoužila. Byli jsme připojení samozřejmě, kdysi se nešlo připojit na policii, byli jsme připojení teda na pult centrální ochrany u bezpečnostní agentury a když to tak přežinu, tak ta agentura nevyjela do dneška. Byla jsem tam já, třikrát jsem to stačila zmáčknout a do dneška nevyjeli. A našli potom ty, anebo zjistili ty pachatele? Ne, nenašli, jo? A zmizelo vám, kolik zbraní je v oběhu? Kompletně všechno. A nikdy se nenašli ty zbraní? Bylo to v roce někdy 98, takže úplně jakoby na začátku, že jo? Na začátku. Co si myslíte, že se stalo s těmi zbraněmi? Jsou prodané dál? Jsou venku. Posloucháte Kauzu dne, dnes s majitelkou obchodu se zbraněmi Šárkou Opltovou. Evropská unie právě dnes jedná a chce naopak ještě zpřísnit vlastnění zbraní. Ministr vnitra Chovanec je samozřejmě proti. Jak se na to díváte vy? No, líbí se mi to určitě. Naše situace tady vůbec v Evropě je velice špatná. Ať už se jedná o uprchlíky, o trestnou činnost, tak si myslím, že naopak by na spíš pro nás, teď to nemyslím jako pro obchodníky, ale pro nás, pro občany, by měli dělat spíš všechno naopak, aby nám mohli pomoct, aby jsme se mohli bránit. Ne, aby jsme mohli zneužívat ty zbraně, ale aby jsme se bránili, když se něco z náhodou stane, nebo když na nás někdo zaútočí, protože policie nemůže být všude, tak to prostě nefunguje, že zavolám a policie je tam za minutu, tak to prostě není a není to ani tady v centru Prahy. Že? Ministr Chovanec navrhuje, aby vlastníci zbraní se zapojovali i do bezpečnostních akcí, například na obranu vlasti. Dovedete si představit, že by třeba myslivci šli bránit vlast, nebo biatloniste? Tak bylo by to velmi hezký, ale popravdě si to představit nedovedu. Je právní řád dostatečně citelný, co se týče třeba obrany třeba paragrafu o nutné obraně? Protože to je asi důležité, když vy tvrdíte, že byste byla pro, aby bylo více zbraní. Já si myslím, že je, že v tomhle ohledu náš právní systém je velmi dobře nastaven, akorát je tam problém, jak se vykládá. Mm-hmm. Že tam je spíš naši soudci by se měli zamyslet nad tím, jak oni ho preferují. Jak se to vlastně soudí a posuzuje, jo? Přesně tak. Omlouvám se ještě, že dokud vlastně jich se to netýká, tak jako vždycky za všechno může ten, kdo vystřelil. Nebo a ten, kdo se bránil tím výstřelem, ale jakmile se to potom dotkne jejich osoby, tak najednou se všechno obrátí a oni vlastně zjistí, že není všechno tak černobílý, jak oni si mysleli. Řekněte mi, co je největší nebo nejčastější důvod, proč lidi chodí kupovat si zbraně? Teď je jedno, jestli s průkazem nebo bez průkazu. Tak určitě to, že mají ty zbraně rádi. Protože my jsme specialisti na sportovní střelbu jako prodejna, to znamená, že k nám chodí sportovní střelci. To znamená, že se jim ty zbraně líbí. Buď chtějí mít zbraně doma jen tak pro potichu, že se jim to prostě líbí, anebo jako sportovní střelci. Už jste se někdy setkala s takovým požadavkem, který zákazníka, že jste to nedokázala splnit? Ano. Co to bylo? Nebudete komentovat. A co byste doporučila na osobní obranu? Na osobní ochranu? Mm-hmm. Určitě z větších zbraní 1911,
Colt nebo Kimber, si můžu jmenovat značku, a z malých, jejich malý klony Bráži 9 Browning, jednoznačně. Hmm. A pro nás, co nemáme zbrojní průkaz? Co to je? Plynová zbraň, paralyzer nebo co? Nebo píšťalka. Rychlý nohy. Rychlý nohy a nepohybovat se tam, kde nemám co dělat. Tak to byla dnešní kauza dnes s majitelkou obchodu se zbraněmi Šárkou Opltovou. Já děkuji, že jste se nám věnovala. Naschledanou. Naschledanou a děkuji za rozhovor.